Stromy. Jsou všude kolem nás a přesto je někdy ani nevnímáme. Jde o pouhé rostliny, které vlastně ani nemůžeme přesně definovat kvůli jejich velké rozmanitosti. Řadě z nás je ukrytý mohutný listnáč ve Strahovské zahradě na úpatí Petřína. Cedulku s nápisem Památný strom dostal teprve přednedávnem, v roce 2007. Bohužel je umístěna trochu nešťastně a tak si jen málo kdo všimne, že je tento velikán, jehož jméno Jasan Stepilý je velice trefné, tak významný. Je vlastně ze všech památných stromů v Praze nejmohutnější. Obvod kmene je 510 cm a výška stromu je 37 metrů. Výhodou je, že na svahu Petřína vyvěrá spousta pramenů a právě v blízkosti tohoto jasanu je jeden z nich a tak je zásobován vodou. Má jí tedy dostatek a proto se mohl dorůst těchto úctyhodných rozměrů. Roční přírůstek jasanu může činit až 10 cm do šířky obvodu kmene a koruna se za ideálních podmínek může zvednout i o celý metr. Přirozený výskyt jasanu stepilého bývá indikátorem nejlepších půd. Oblíbený je i proto, že často prokořeňuje svrchní vrstvy a znemožňuje tak nálet jiných dřevin. Dříve byl často vysazován u selských stavení jako ochrana před šířením požárů. Později našel uplatnění také v okrasném zahradnictví a krajinářství. Je to strom, který má jeden z největších výparů vlastně, co se týče vody. Například průměrně vzrostlý stoletý strom za jeden letní den vyprodukuje při fotosyntéze asi 1000 litrů kyslíku. Člověk přitom za stejné období spotřebuje při dýchání asi 300 litrů. Díky potřebě chlazení tentýž strom odpaří za jediný den přes 100 litrů vody, což odpovídá energii asi 70 kWh. Lze tedy říct, že funguje stejně účinně jako klimatizační jednotka o výkonu 3 až 5 kW. Vzhledem k tomu, že je ve velmi dobrém zdravotním stavu, má dobré i podmínky, tak myslím, že je to perspektivní strom na mnoho desítek let. Stromy mají díky své dlouhověkosti a velikosti odedávna význam také jako duchovní symboly, kulturní památky i jako orientační body. Odedávna se vysazují podél významných stezek, na rozcestích nebo u kapliček. Proč v seminářské zahradě roste javor babika, to se můžeme jen domnívat. Historické prameny nám o ní nic neříkají, přesto si tento strom naši pozornost zaslouží. Javor babika, to je naše domácí dřevina, která ale nejčastěji tvoří keřovou formu, takže to, že před námi je strom, je zajímavý. Jako památná byla vyhlášena v roce 2009 a její výška je 24 metrů a obvod kmene má 278 cm. Je to jediná památná babika svého druhu v Praze a úctyhodný věk už je na stromu docela znát. Při pohledu na strom je patrné, že je již starý a objevují se suché větve. Některé z nich byly již odbornou péčí odstraněny, aby tak strom zbytečně nepřetěžovaly. Původně na tomhle místě byly ve středověku vinice, později její místo získal arcibiskupský seminář a byly zde založeny ovocné sady. Později pak byla zahrada od roku 1930 přístupná veřejnosti. Nad babikou se nachází bývalý klasicistní reflektář, což byla klášterní jídelna a v dnešní době slouží jako restaurace s názvem Petřínské terasy. A právě ze zahrádky této restaurace máte jak na dlani nejen velkou část města, ale i korunu javoru babiky. Jedná se opět o památný strom, který snadno mineme. Pokud se za ním vydáte, nebude první nalezení vůbec jednoduché. Zcela ukrytý vám pak zůstane i jediný památný jehličnan na Praze 1. Je jim tis červený na dvoře nepřístupného františkánského kláštera u Jungmannova náměstí. Tis je jedním z nejstarších stromů hlavního města, jeho stáří je odhadováno na 400 let a za památný byl vyhlášen v roce 1998. Samotný klášter založil Karel IV. Hned 2 dny po své korunovaci v roce 1348 a věnoval ho karmelitánům.
Od roku 1603 zde žili mniši františkánského řádu a ty zde také pravděpodobně vysadili dnes památný tis. Zajímavostí je, že před desítkami nebo snad i stovkami let někdo do hlavního terminálu vyřezal postavu Madonky. Ta byla později nahrazena pískovcovou soškou, která je mezi tmavě zelenými helicemi a červenými plody ukryta dodnes. Je to soška Panny Marie a je zajímavostí, že tato soška vlastně tady byla po celou dobu, kdy v celém klášteře od roku 1950 bylo ministerstvo vnitra až do roku 1990, že ta Panna Maria tady hlídala celý areál. Nejenom ten strom, ale celý klášter, aby se jednou mohl zase vrátit nám, bratřím. Tis červený, chcete-li tis obecný, je stínomilná, velmi pomalu rostoucí dřevina. Vyskytuje se ve formě keře či relativně nízkého stromu. Tady u františkánů se větví na 4 hlavní kmínky. V Praze, co se týče jehličnanů, je vyhlášen tento památný tis z jehličnanů a pak ještě cedr v lokalitě na Balkáně. Jinde v republice bývají vyhlašovány někdy smrky nebo borovice. Tis patří mezi nejcennější dřeva na severní polokouli. Ve středověku sloužil mimo jiné k výrobě slavných velšských luků. Ovšem pozor. Celý strom je jedovatý mimo vlastně mnížku, mimo obalu semene. Ten je teda jedlý, ale samotné semeno je také prudce jedovaté. Potíže může vyvolat i to, že pod tímto stromem na pár hodin usnete. I tak se ale jedná o nádhernou dřevinu a také o silně ohrožený druh. Ve většině zemí je tis přísně chráněn. Za posledním, v pořadí už 8. památným stromem na Praze 1 se vydáme na Kampu. Při vstupu od Lichtenštejnského paláce nás zaujme další mohutný platan. Je tu už z dob honosných šlechtických zahrad a díky svému vzrůstu se uplatnil i v moderní době. Původně vlastně Kampa byla rozdělena do několik zahrad, nebyl to tedy souvislá parková plocha jako dnes a ten platan vlastně byl vysazen kolovraty kolem roku 1813, kteří zahradu vlastnili. Určitě ho s obdivem pozoroval herec Jan Werich i básník Vladimír Holan, kteří bydleli ve starém domě naproti stromu. Nepřehlédl ho ani původní obyvatel známé vily, jazykovědec a historik Josef Dobrovský. Mezi stromem a památným platanem také stojí jeho socha. Platan jevorolistý v parku Kampa byl památným vyhlášen v roce 1998 pro svůj vzrůst. Obvod kmene například činí neuvěřitelných 489 cm a místu kraluje už kolem 200 let. V současné době je v Praze vyhlášeno 7 památných platanů. Většina se nachází v centru města, například platan na Karlově náměstí, platan v zahradě Kinských, zdejší platan na Kampě, platan u Velkopřevorského paláce, ale jiné platany můžeme najít i v parku Jezerka nebo v Dejvicích. V Praze je v současné době 191 památných stromů a u 18 z nich jsou instalovány i informační tabule. Na Praze 1 je to u platanů ve Velkopřevorské zahradě a na Kampě. Kromě základního textu jsou umístěny i faktografické údaje, kde se dozvíme například název dřeviny, odhadované stáří, její rozměry, ale také polohu GPS nebo důvody ochrany daného stromu. Tabule jsou doplněny kresbami a fotografiemi, takže můžete vidět třeba strom bez listí nebo jak ten který velikán vypadal před desítkami let. Ještě než za stromy vyrazíte, podívejte se i na webové stránky www.pražskestromy.cz. Tam zjistíte, kde vůbec stromy máte hledat a mnoho dalších zajímavostí. Je to dílo našeho průvodce po velikánech na Praze 1, studenta Zemědělské univerzity v Suchdole Aleše Rudla. Ten téma zpracoval jako svou bakalářskou práci a dál své i veřejné povědomí o památných stromech rozvíjí. Tam najdeme i přehled všech vyhlášených památných stromů na území Prahy, kterých je tedy 191. Dále je na stránkách umístěna galerie stromů, kde najdeme stromy v různých ročních obdobích,
takže návštěvníci stránek mohou během pár kliknutí si projít, jak strom vypadá na jaře, v létě, na podzim nebo v zimě. A tady bychom naše putování mohli ukončit. Jak jste viděli, každý strom má jiný příběh a jinou náladu. U mnohých z nich jsme neznali a dodnes vlastně neznáme historii. Pokud víte něco víc, máte doma archivní fotografii stromu, nebo jste pod ním zažili něco, co by stálo za zaznamenání, určitě si to nenechte pro sebe. Važte si stromů, neničte je a čas od času se u nich jen tak zastavte a zkuste si představit, co všechno se pod jejich prastarými šumějícími korunami mohlo odehrát.